Někdo pracuje jako řidič tramvaje, někdo dělá sekretářku, někdo otravuje lidi z ministerského křesla nebo u přepážky na poště. Pan David Zátoka je masový vrah. Dobrý den, pane doktore, jaké jsou vaše první pocity z rozhovoru? Bolestivé, velmi, velmi bolestivé. Pan Zátoka mi usekl pravou ruku. Vážení diváci, vidíte to? Pan Zátoka nedokázal ovládnout své pocity a usekl pan doktorovi ruku. Všimněte si, jak je končetina precizně odťatá. Dát dýchání z úst do úst? Já nebo ty? A mně se teda nechce. Podívej se na ty sliny. Dám mu masáž srdce. Tak dobře. Nemáš nějaký kapesník, abych mu tu pusu otřel?